Rozhovory, pohovory číslo 12 budou krátký, protože mám jenom jedno téma. A to je tady nahoře, nad rámečkem, projekt C64, ten ukazatel, který je ještě prázdnej, ta zelená čára. A tam se budou načítat příspěvky, který vybírám na ten projekt. Už jsem o tom mluvil předtím, v minulých rozhovorech, a takže teďka jenom připomenu, že kdo neví, co to je, tak tady na té stránce, kde najdete všechno vždycky, což je tahle stránka, najdete odkaz na projekt C64. Kliknutím na něm se zobrazí stránka Notreon a popis toho projektu. A můžete na to přispět tady od stovky až vejš, případně jinou částku, ale dobrý je se nejdřív zaregistrovat, přihlásit a potom přispět. Protože pokud přispějete méně než 100, tak ono to tam sice přijde, ale nic z toho nebudete mít. A nebo když přispějete, když nebudete přihlášený, tak to tam taky přijde, ale taky z toho nebudete nic mít. A jenom tak stručně řeknu, o co jde. Je to o tom, že já vybírám částku na tady ten projekt, což je počítač Commodore 64 s nějakýma věcma, jako je kazetová mechanika, disketovka, televize a tak dále. A to bych chtěl sehnat, koupit, natočit o tom videa, dát to dohromady, případně to rozebrat, jestli to půjde, aby jsme viděli, jak to vypadá vevnitř, zkusit na tom zahrát nějaký hry, zjistit, jestli to budu umět vůbec zprovoznit. A taky je mi furt podezřelý to, jak lidi pořád říkají, že jedna hra se nahrávala 30 minut. A pak tam skočila chyba, že jo, a mohli to dělat znova. Přitom tohle já jsem vůbec nezažil. Možná je to tím, že jsem nahrával hry vždycky s turbem, takže toto urychluje. Ale já jsem ty hry nahrával, co si pamatuju, tak maximálně 5 minut. To už mi přišlo dlouho, podle mě. Takže to by se otestovalo. No až bych to všechno takhle natočil, otestoval a vyzkoušel, tak pak tohle to celý bych poslal zadarmo tomu, právě kdo na tohle to přispěl, aspoň tu stovku a víc. A je mi úplně jedno, co ten člověk s tím potom udělá, jestli to prodá, nebo to dá na úkro a prodá to za desetinásobek a tak dále. To je čistě jeho věc, co s tím bude dělat. Takže až za 10 let se vybere těch 6 000 na to, tak to někomu potom pošlu. Takže tohle je ten projekt 64A. Právě tady nahoře v té zelené čáře se to bude načítat, jak tam budou přiskakovat peníze. A ještě, aby to bylo zábavnější, tak jak se tam bude plnit ten ukazatel, tak v něm jsem ještě, do něj jsem napsal nějakou větu, takovou tajenku, která se týká tohohle tématu, která se bude postupně odkryvat. A až se to vybere úplně, až to dojede nakonec, ta čára, tak bude vidět celá ta tajenka. Jenom takový, aby to bylo zajímavější, aby tam nebyla jenom prostě nějaká čára bez ničeho. A to je zhruba asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Jenom abych na to upozornil. Předpokládám, že se to bude vybírat dlouho. A kdyby mě napadlo ještě něco jiného na nějaký jiný projekt, tak tam klidně další přidám. Ale jenom, abyste věděli, že pokud si chcete na to přispět, anebo třeba vás to vůbec nezajímá a jenom si tam chcete jako zařídit tu možnost, že potom to třeba náhodou vyhrajete a bude to vaše, tak můžete poslat tu stovku. Ten ukazatel by se měl načítat i v průběhu toho, co já hraju. Takže když já třeba teď tady jsem a teď by tam někdo poslal peníze, tak by se to mělo přičíst. Nemám to úplně vyzkoušený, jako testoval jsem to trošku, ale tak kdo ví, mělo by to fungovat. Každopádně já ty videa stejně nahrávám mimo, takže to by zrovna musel poslat peníze někdo zrovna v tu chvíli, když já nahrávám video a nikdo o tom ani neví. A nebo bych musel streamovat. A já se na to furt chystám a nevím, jestli se na to někdy dochystám. Takže to uvidíme v budoucnu. Takže to byl jenom takový malinký update toho, co se tady děje, co se bude objevovat teďka dlouho asi nad tímhle rámečkem s kamerou, aby bylo jasný, k čemu to je. Takže uvidíme se příště u dalších retroher. Ale ještě bych mohl udělat jednu věc. A to bych mohl se tady přepnout na tohleto. Protože tady mám nějaký přispěvatele, spoustu z nich dokonce.
který jsem ještě nepřičet, tak to můžu přičíst teď, abych to nepřičítal, až budu hrát další hru někde na konci. Takže to můžu udělat teďka. Děkuju za všechny ty podpory tady, protože mě to vždycky motivuje k tomu ještě o to víc natáčet videa. I když teďka jsem měl zrovna asi 14 dní pauzu, jo, to bylo hrozný. Takže všechno napravím. Takže tady máme plus 30, takže 48. Losování u Sketmana. Martin. To máme 50, takže 151. Ten chtěl zahrát Medieval, který dvojku na PlayStationu, který ještě hraju. Akorát se mi z toho dělá špatně, takže musím s tím bojovat a zkouším různý způsoby, co, jak to hrát, co na to bude mít vliv, takže ještě mám pár tipů, taky jste mi nějaký napsali, co zkusit. Takže každý video bude vypadat asi trošku jinak. Třeba budu sedět na hlavě, aby zjistil, jestli to nepomůže a podobně. A původně s těma hrama na dohrání jsem to chtěl mít tak, že jako bude to nějaká hra, tak ji budu hrát a když vidím, že už ji hraju dlouho, tak si tam navolím cheaty a projedu to do konce. Ale pak jsem si řekl, že je to škoda, protože některé hry, třeba tahle ta je docela dlouhá a není tak těžká, že by to úplně nešlo udělat. I když jsem tam teda skončil s tím, že si ukládám save statey, protože tam, když člověk umře, tak musí opakovat kompletně celý level. Takže to mi přišlo zbytečný. Takže ty save statey tam používám, takže si to vždycky načtu od té pozice, kde jsem si to uložil. Ale zase je mi jako je škoda si tam navolit nějakou nesmrtelnost a procházet to úplně takhle na konec. Jo. Třeba když jsem minule hrál to RPGčko na NESu, tak tam to bylo docela dobrý. Jo. Tam jsem si navolil nesmrtelnost, myslím. Ale stejně to byla výzva, ono to bylo těžký s tou nesmrtelností. Jo. Takže že to nebylo takový nudný, jako jenom, jo, jenom to doplácám do konce a hotovo, abych to měl. Takže nakonec se spíš přikláním k tomu dohrát to poctivě, nebo aspoň nějak jako normálně, a nejenom to tam s nesmrtelností dojet. Takže i když tady bych si taky samozřejmě nějakým způsobem mohl dát nesmrtelnost a všechno a jenom jít do konce a hotovo. Tak jo, asi by to taky mělo nějaký smysl, ale dokud to jde jinak, tak to chci dělat jinak. I když to bude trvat třeba dlouho. Jsem si původně myslel, že vždycky to zvládnu do jednoho videa, že to nacpu. Tak potom tady máme Petiu. Ten chtěl, abych zahrál Moonwalker na hrací automaty. To už jsem zahrál. Překvapilo mě tam teda to, jak to bylo zpracovaný, ten design hlavně těch nepřátel a robotů a všeho. A ještě je to prej podle filmu. To jsem v životě neslyšel, neviděl. Takže to si asi ještě budu zjišťovat, abych se na to ještě tak podíval. Potom Robert tady hodil podporu. Zase si dobil dalších 30 losování. Vyřídil. Taky 30. Chce zahrát Vecky Races. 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 Vacky Races. Je stejně lepší, když přečtu Vacky Races. A každý ví, co to je, a když to neví, tak prostě napíše do Google Vacky Races. A když řeknu nějaký Vacky Races, tak to nikdo ani neopíše. Jako třeba tohle. On no, teďka by to neopsal opravdu nikdo. No. Což mi kolikrát vadí. Když někdo někde, nějaký herní novináři nebo co, teďka o něčem mluví a řeknou třeba, já jsem hrál super tady tu hru, jmenuje se tak já si to ani nevygooglím, já vůbec nevím, o čem mluví. Jo. No, takže tady to Vacky Races, to víme, o čem mluvíme. Ale já to neznám, vypadá to jako nějaká závodní hra. A Marek Vejborný tady si objednal GTAčko dvojku. A to už jsem dohrál. 8 videí z toho vzniklo, myslím. A teprve teď to tam dopisuju. Takže trošku se zpožděním. Takže díky za všechnu tuhle tu podporu a já se můžu jít pustit do dalšího natáčení dalších retroher.